všechno svítí, všechno běží, vypadá to, že jsme ve vysílání. Dobrý den vám všem, kteří sledujete MVTV. Máme tady další hosta. Dnes 26. září roku 2024 tady máme sympaťáka a řeč bude o velmi populárním sportu, o velmi tvrdém sportu a o velmi zajímavém sportu. To všechno až za chviličku, protože mé jméno, Míra Všetečka, já vám musím říct naše partnery. A těmi jsou firma Petainer, dále firma Abidos, také je to firma Iron Shield, bezpečnost pro všechny, železářství Vojík, no a v neposlední řadě Vltava Labe Media, vydavatel deníků, vždy s aktuálními informacemi jenom a jenom pro vás. No a teď už k hostu. František Fara, dobrý den. Dobrý den. Možná, že vám to některým nic neříká, ale pozor, to je mistr Evropy. Ano, to není jen tak někdo a je mi ctí přivítat mistra Evropy u nás. V takovém sportu, kterým je karate. Mimochodem, pane Faro, já na to možná nevypadám, ale jsem taky zkoušel karate, kdysi dávno ve svém dávném mládí. Musím říct, že to je sport, který je všerozvíjející vlastně jak tělesnou schránku, tak především také duševní schránku. Vy jste se stal mistrem Evropy, ale ještě než se k tomu dostaneme, jak jste se vůbec dostal vy jako František Fara ke karate? No úplně jednoduše, tenkrát v tom 92. vlastně byly pořád neustále filmy s Bruce Lee a s Chuckem Norrisem a s Jackiem Chanem, takže jako to nebylo úplně tak složitý. Znamená to, že tedy ten filmový průmysl na karate měl velký vliv na tu jeho popularizaci? Rozhodně. Já si pamatuju takový ty filmy těch 80. 90. let, že jo? To byl takový ten Karate Tiger 1, 2, 3 až 15. díl. Je pravda, že se to hodně popularizovalo mezi mládeží. To vás přivedlo ke karate, kolik vám bylo? 6. Vy už karate děláte od 6 let. Přesně tak, od 6 let. Takže Karate Tiger 1, jo, vy jste viděl toho kluka, jak tam cvičil s těma pérama. Já si myslím, že to bylo dobře, že ty filmy vznikly a bylo dobře, že se popularizovalo karate a další bojové sporty. Ještě než se dostaneme ke karate jako takovému, taková trošku všetečná otázka, helejte. Včera jsem mluvil s přítelkyní a ta říkala, že je velká rivalita mezi karatisty a mezi judisty, že se nemají rádi. Já nepozoruju. Osobně teda jsem nespozoroval tuhle rivalitu. Ne, ne. Vůbec. Ne, takže to není pravda. Možná jo, ale ke mně se to nedostalo. Tak jo, tak nespozoroval. Helejte, já se vás zeptám na rovinu, jak vidíte judisty? Já jsem s tím fojně, se to jako líbí. Jo. Máme vlastně, všichni u toho musíme používat hlavu. Mm-hmm. Máme vlastně nějaký základní pravidla, které musíme dodržovat. Mm-hmm. A myslím si, že to jako od karate není úplně tak daleko. Mm-hmm. Otázka, která souvisí vlastně se sportem, který je u nás také populární. Karate se k nám dostalo vlastně různými cestami. Ono pochází z Japonska. Ano. Je to tak. Lítáme do Japonska. Mm-hmm. I lítáte ano, do Japonska. Lítáme do Japonska. Co tam hledáte v tom Japonsku? Motivaci nebo zdokonalení? Ono se tam jako proline obojí. Mm-hmm. Právě to zdokonalení je skvělý v tom, že to je přímo úplně čistý, je to přímo naprosto od zdroje, takže víme, že cokoliv se tam naučíme, tak je přesně tak, jak má být. Mm-hmm. To není tichou poštou. Představujeme osobnost Karlovarského kraje, kterou je František Fara. Mimochodem, on je ze Sokolova, ale karate prosazuje především tady v Chebu, kde cvičíte tady. Mhm. Zeptám se, čím jste povoláním, nebo se živíte karate? Živím se karate, jinak jsem stavař. Fakt, jo? Počkejte, opravdu, ano. To jsem tak jako plác? Jako... Ne. Opravdu se živíte? Jenom karate. To znamená, že učíte karate. Ano, učím karate. Mm-hmm. Co vás opravňuje učit karate? Jak jste na tom v tom žebříčku? Já teda vím, že jsou tam nějaký pásy. A licenský trenér, licence. To znamená, licence. Aha, musíte získat tu odpovídající licenci. Je to tak. K tomu pásu. Ano, ne. Tam můžou být nižší stupně pásů pro to, abyste získali licence, abyste mohl učit. Ale vy máte tu vyšší, ano. Jo? Mm-hmm. Jaký máte pás? Černý pásek, 5. stupeň. To je dost vysoko, že jo? Je. Mm-hmm. Co je ještě vejš? No, pak je 6., 7., 8., 9., 10. Aha, jo, tak ještě máte před svou dlouhou cestu. Tak jako u všech mnoha bojových sportů, i u karate se projevily takové různé jako odnože, ono se to různě diferencuje, různé styly, různé. Jaký styl cvičíte vy? My děláme Shotokan, ten, co byl vlastně na olympiádě. Ano. A my se rozlišujeme ještě, že cvičíme kumite, jako bereme se VKF,
jako sportovní karate a tradiční kata děláme JKA. Mm-hmm. Kata to jsou takový ty tance, ty stínový. A to děláme JKA a zatím jezdíme právě do Japonska, aby jsme to měli úplně čistý. Vždycky ty katy, když cvičí lidé, kteří dělají karate, tak mnohým lidem to může připadat jako taneček takový, jo, neškodnej. Ale jsou katy jako takové důležité pro další postup? Jsou velmi důležitý. Mm-hmm. Jsou už jenom z toho důvodu, že vlastně všeobecně rozvíjí to tělo, rozvíjí dynamiku, motoriku a jsou vlastně komplexní pro tělo i mysl. Mm-hmm. Takže je fakt, že kata spíš pochopí starší cvičenec a spíš se oblíbili lidi o 40 let vejš. Ano, pro mě tedy, pro starého pána, je karate ještě přístupné? No jasně, jo? Karate je právě úplně pro všechny. Mm-hmm. My teď vidíme záběr, naši diváci spolu s námi. Vy cvičíte, to je tělocvična někde v Chebu? Ano, to je tělocvična bývalého gymnázia vlastně dole pod Špalíčkem. Ano. Tak tam je přímo... Pozor na mikrofon. Jo, tam je přímo u kostela tělocvična, kde my... A tam vlastně cvičíte, tam máte zázemí. Ano. Máte na zemi vlastně takové ty žíněnky klasické, které se používají. Chodí k vám poměrně dost lidí, nebo jste je tam nahnal všechny, aby se přišli vyfotit? No tak samozřejmě, to se taky rádi přišli podívat, že budou vyfocený, ale jinak... Většinou praktikou přesně ti, co přišli. Mm-hmm. Kolik máte jako v tom zázemí těch lidí? Kolik jich chodí z těch dospělých tedy? Z těch dospělých, to je dobrá otázka. Okolo těch dospělých bych řekl tak 10. Mm-hmm. 10-15. A to je docela úspěch. Je? Jo, to si myslím, že velmi důležité je pro rozvoj tohoto sportu, pane Faro, asi přítomnost nebo fungování mládeže. Jak je to u vás s mládeží? Co jim můžete nabídnout? Jakým způsobem to funguje u vás? No my vlastně máme skupiny 4 a ano. BCD. Mm-hmm. Vlastně Dčko jsou úplní začátečníci, kteří chodí v pondělí, v úterý nebo ve čtvrtek od 4 hodin do 5. Mm-hmm. Pak jsou pokročilejší, skupina BC je dohromady a to je od 5 do 6. Mm-hmm. A Ačko vlastně tam už jsou pokročilí a dospělí a ty jsou od 6 do 7. Tak to máte rozdělené. Kde děláte nábory mládeže? Ty právě začaly. Celý září probíhá nábor a vlastně říjen bude probíhat nábor. Mm-hmm. Dobrá, tímto vás všechny zveme, pokud máte zájem o atraktivní sport k karate. Můžete se přihlásit kde, pane Faro? Přímo u mě. Mm-hmm. Telefon můžete klidně říct, nebo na mailových stránkách? Na mailových stránkách. Mm-hmm. Na internetových. karate@cheb.cz karate@cheb.cz a tam najdete veškeré informace o velmi úspěšném klubu, který funguje v Chebu. A pozor, a teď už se dostaneme k tomu, že vlastně děláte to karate na takové úrovni, že jsou z vás mistři Evropy. Já jsem se v podstatě k vaší osobnosti dostal úplně náhodou, jo, a mně se dostala do ruky tato fotka. A na té fotce jste tým. Ten tým bojoval kde? V maďarském Tatu. Maďarském Tatu. A tady třímáte v ruce vlastně titul, pohár a medaile a jste mistři Evropy. Přesně tak. To jen tak jako řeknete, helejte, no přesně tak, no tak jsme mistři Evropy. A co je to naše práce. je to naše práce, jak jsme si zajeli do Maďarska, helejte, no a tak jsme vybojovali titul mistra Evropy, no a co jako. Ne, já si z toho dělám trošku legraci, ale určitě je to obrovský kus práce, než tak k tomu je, došli. Je jo. Fakt, že ta cesta je náročná, cvičíme většinou 5x až 6x denně. Představte klidně ten tým. Michal Indra zprava, Miroslav Bogůský. Vy? Já a Ondřej Charvát. Mm-hmm. Tak tedy vám dodatečně gratulujeme. Gratulujeme celému týmu. Takhle jste tedy uspěli a dá se říct, že vás mohu titulovat mistře Evropy. Můžete. Já můžu. My s MVTV můžeme. Teď se vás zeptám na další otázku. Jak jste dopadli v jednotlivcích? Já tady vidím na fotografii, že jste v postoji a máte na krku taky medaily. To ještě, ano. Tadle je zlatá, ta je z těch týmů, ale jinak z individuálu jsem byl třetí. Třetí v Evropě. Přesně tak. Kde je vlastně schromaždiště nejlepších bojovníků? Dřív to bývalo třeba Holandsko, Francie, v tom karate. Jasně. Kde to teď je? Teď bych řekl, že to cestuje po celém světě, že to nemusí být úplně přesně jako stát. Vlastně a v Evropě jste nejlepší. V Evropě. Česká republika, ne? Jako o co jde? Tak teď jsme nejlepší. Díky týmu Františka Fary jsme nejlepší v Evropě v karate my. V jakém tom odvětví nebo v jakém tom stylu jsme ten titul
mistra Evropy získali? V kumite ippon. To znamená jenom na dva body. Dobře, my nebudeme komplikovat toto v hlavě našim divákům a posluchačům. Děláte taky karate takzvaný full contact? Ne. To neděláte. Nedělám. Děláte. Jak vnímáte to, že to karate vlastně postupem času začaly doplňovat další sporty, jako je kung fu, jako je různý bojový styly, ať už s rukavicema, bez rukavic. A jak vy vnímáte boj v těch arénách v současné době? Já bych to viděl jako přirozený vývoj. Mm-hmm. Opravdu? No, mm-hmm. Každý si zvolí něco a zatím si jde. A... My se třeba máme rádi, takže chceme zůstat zdraví. Jo. Jo. Tím jste naznačil, že ti, co jdou do té klece, ano, tak určitě takhle vy musíte mít ducha toho bojovníka taky, ale samozřejmě v té kleci je to obrovské riziko. A chtěli bychom závodit třeba ještě za 10, 15, 20 let. Což úplně nepředpokládám, že by se mohlo podařit těm, co chodí do té klece. Mm-hmm, to je pravda. A děláme karate pro zdraví. Jo. Nebo jo. Cílem je být zdravý. Pro všechny, jak jsme se bavili, pro všechny ty věkové kategorie. To je skvělá nabídka vlastně pro naše diváky a posluchače, že všichni vlastně i má věková kategorie. Vy jste mě teď nalákal, já se tam možná k vám vydám, možná, že to zkusím. Já jsem tam zahlíd, myslím, že pana Hesse. Ano, no. S tím jsem zrovna mluvil, je to tak. Tak já půjdu taky Hesiku, jako sice jsem starý, a co jako tady pan Fara říkal, že to můžu. Loni začal pán, který mu je 56. Takže no, úplně... Dobře, ale mě je o 10 víc, že jo? Tak, no, tak to nevadí? Nevadí. Dobře, no, tak jo, tak já to půjdu zkusit, až příště přijdu jako zmydlený a zmodřil. Nebo nebudu moc ani sedět z tvrdýho cvičení. Tak jsem byl na tréninku karate. Helejte, jak velkou roli u toho karate, které provozujete vy, jak velkou roli hraje i taková ta duševní rovnováha? No tak je základem, že jo, pro úspěšný vyhrání závodu, nebo ta disciplína, mm-hmm. vůle, disciplína a píle je hrozně důležitá. Ale u všech, samozřejmě, mm-hmm. hlavně u těch dětí máme mm-hmm. problémy trochu s tou disciplínou. Proč si myslíte, že u těch dětí je ta disciplína problematická? No tak tam bude asi zřejmě problém v těch mobilních telefonech, v těch sítích, že vlastně ta pozornost vydrží jenom chvilku a už se jde někam dál. Hlavně aha. se u toho prostě nevydrží. A u toho nacvičování těch různých kat pohybů ta trpělivost je důležitá. Je rozhodně je tam mm-hmm. u toho důležitá. Mm-hmm. Nedokážeme udělat během chvilky z lidí mistr Evropy, je třeba prostě makat. Mm-hmm. Ta disciplína je tam ohromně důležitá, ta pravidelnost. Bez pochyby vy jste se stal mistrem Evropy s vaším týmem a říkal jste, že cvičíte od 6 let. Kolik vám je? 38. Tak ta cesta byla poměrně dlouhá, že jo, k tomu titulu. Je dobrý je praktikovat a nehledě na výsledky, oni prostě jednou přijdou. Mm-hmm. Aha, to znamená nečekat jenom ty výsledky, dělat no. to i pro sebe, to pro to duševní. Produkt. Jo takhle, být mistrem Evropy je vedlejší produkt, aha, to rád slyším. Není to cílem. No. Jo, dobře, to je zajímavý přístup ke sportu, protože sporty dnes dělají to, že ženou především za tou výkonností, že jo, ženou za těmi výsledky a ono se to na té kvalitě toho sportu podepisuje. Teď myslím tu kvalitu náhledu na fair play a podobně. To jsem si všiml, že sport se mění a je to ve všech oblastech, teď i v kolektivních sportech a už se to nedělá pouze pro radost, ale všichni se ženou za nějakou vidinou velkého výsledku. No. Je fakt, že my tady v Karlovarském kraji máme štěstí, že máme vlastně jakoby to nejúspěšnější zázemí pro karate. Mm-hmm. Že vlastně, ať jdete dělat karate do Varů, do Chodova, nebo do Sokolova nebo tady v Chebu, tak jsme všichni jakoby propojení, že stejně pak ve finále cvičíme jednou týdně spolu. Mm-hmm, všichni. Mm-hmm, jo. Takže si hrozně pomáháme a je jedno, jestli děláme tradiční karate, jestli jsme mladší, starší. Mm-hmm. Vlastně je tam vždycky místo pro každýho. Zeptám se, vyměnil byste karate za jiný sport? Je to divná otázka, teď když jste mistrem, já to směřu k tomu, jestli jste někdy litoval toho, že jste nešel dělat třeba jiný sport. Nelitoval, protože se mi líbí, že tam jsou ty katy. Mm-hmm. A že když už se třeba nebudu moc důstojně prát ve vyšším věku, tak ale můžu důstojně začít dělat kata a furt to bude vypadat důstojně. Mm-hmm. Ano, to je pravda. Pomohlo vám někdy karate? Rozhodně. Teď myslím v osobním životě, jakože třeba jste se dostal do nějaké situace. No. A jaké to je?
vychovávat děti k tomu, že vlastně to karate není o tom, aby někomu ubližovali, aby si dělali jméno, že je to spíš o tom, že člověk si tím vlastně buduje vlastní respekt sám před sebou. Je to těžké to těm dětem vštěpovat? Jak se to vezme? Nějak nemáme zkušenosti se zneužíváním, takže to zřejmě děláme dobře. Jo, opravdu? Nemáme že zatím žádný informace, tak že by to jsem velmi rád. To je právě čas od času problém, který se vyskytuje někde u některých sportů a jsem rád, že s tím takové vlastně neblahé zkušenosti nemáte. Jak k vám přistoupilo třeba město Cheb, že právě váš klub získal titul? Vstřícně. Jo? Dostali jsi nějaký dárkový koš? Nebo? To bylo rýpavý, já to vím. Ještě teda jako, tak daleko nejsme. Jo, jo. Ale dobře, tak já předpokládám, když jste mistři Evropy, takže vám někdo v budoucnosti poděkuje za skvělou reprezentaci Chebu, jo, tak ten dárkový koš ještě přijde. Co je teď pro vás motivací dál? Teď motivací je připravovat se na další závody. Ano. To budou? To budou. Zase vodní asociace vlastně příští měsíc jdeme do Polska. Mm-hmm. Takže teď jsme zase v plné přípravě a příští rok bychom měli letět do Japonska zase. Takže... To znamená jako se školit, jo? Ano, školit. Mm-hmm. Aby jsme mohli přivést vlastně to kvalitní. Mm-hmm. To tak, jak to má být, tak jak to jakoby v Japonsku cvičí, tak aby my jsme to mohli cvičit tady. Mm-hmm. Mají Japonci, samozřejmě je to pro ně tradiční sport, to mají výhodu, že oni to už to tam vštěpují od malička dětem, tak jako třeba cvičí kung fu, děti ve Vietnamu, v Laosu a podobně, oni to mají místo tělesné výchovy, že jo. Byl byste pro, aby třeba karate bylo součástí tělesné výchovy? No, tak to je jasný, ne? Jo. A co bychom pro to mohli udělat? No, a možná bychom teď mohli říct, vážení ředitelé škol, klidně si najměte nějakého učitele karate a začněte vyučovat, no protože ty děti vlastně se u toho budou za prvé bavit, za druhé rozvíjet kompletně tělesnou stavbu, že jo, a vlastně jim to přinese i takovou tu duševní rovnováhu. Uměl byste vyučovat ve škole jako učitel tělocviku? Rozhodně by to bylo zajímavé to zkusit. Přímo jako čistě karate učit na školách by bylo opravdu jako velmi zajímavé. Asi proto, ale není zázemí, že jo, ta tradice jako v tom Japonsku. Zatím ne. Zatím ne. V tom Japonsku, když tam jako přilítnete, to se vás jako ujme nějaký učitel, nebo jak to probíhá? No, přiletíme, jedeme 2 hodiny vlakem přímo do Tokia, vlastně z letiště, a oni tam mají 4-patrovou budovu. Přímo jenom a to je plná karatistů. No, dá se říct, že dole jsou vlastně kanceláře, v druhém patře jsou šatny, posilovna a třetí, čtvrtý patro je tělocvična. Mm-hmm. Jak je to s posilováním u karate? Upřednostňují se nějaké tělesné partie? Všeobecný rozvoj. Úplně všechno, jo? Úplně všechno. Nohy, všeobecný rozvoj nejlépe s vlastní vahou. S vlastní vahou. To znamená ne činky, ale použít. Ale nepřehánět to, nechceme být zase pomalý právě. Nechceme zvedat velký váhy, lepší jsou menší váhy. To se podepisuje na té rychlosti podle vás? No, rozhodně. Uh-huh. Když to Japonsko vychovává karatisty, je pro vás důležitá třeba, to mě tak jako napadlo, i strava? Rozhodně. Celkově. Ten životní styl je důležitý. Uh-huh. To znamená, že karatista nesmí jíst co? Jak řeknete něco sladkého, tak nejdu do karate. Před tréninkem si sladký dá, samozřejmě klidně můžete si ho jíst, kolik chcete, ale jako když si dáte vepřoknedlo zelo hodinu před tréninkem, tak to úplně nebude dobrý nápad. To mě zpomalí, jo? Zpomalí, no. Je to náročný docela. Ta bude, já budu, když by mě to zpomalilo, já budu tvrdit, že to předvádím pomalu. Vy budete učit hnedka teda. To byste mi dal jako učitel, jo? Já jsem to směřoval spíš tu otázku k tomu, zda... Třeba to Japonsko vás vlastně neškolí i v té stravě, jestli oni nějakým způsobem vám i neříkají. Ne. Oni celkově tam mají v tom Japonsku jinou stravu než my. Takže... Mm-hmm, jasně, rozumím. Mm-hmm. Oni celkově jsou Japonci jako národ zdravější, se tvrdí tedy, že to tím, že jí hodně ryby a tak dále, taky se prý dožívají nejdelšího věku na světě Japonci. Je to tou stravou nebo tím karate? Já bych řekl, že to je tím jejich duchem, jak oni jsou. Jako, jak bych to řekl, jak jsou důslední. Mm-hmm. Co vás na karate nejvíc štvalo během té vaší dlouhé kariéry? Že mi to furt nejde.
No počkejte, jste mistr Evropy, máte čemu. Jo, ale ono, než se člověk někým stane, ne, tak musí právě překonat ty překážky. No. A v tom je ta disciplína. Mm-hmm. Jako talenti odcházejí první, se říká. Opravdu? Je to tak, talenti odchází první. Hmm. Vy jste neodešel, protože jste, počkejte, vy mi neříkejte, že nejste talent. No to rozhodně ne. Vy nejste talent? Ne, ne, ne. Ne. Vy jste si to vydřel. Já jsem musel si to vydřít. Hmm. To děkuju za takové přiznání, protože být mistrem Evropy a nebýt talent, to je zajímavé. Zase to může být motivující pro lidi, kteří si myslí, že nikdy nic nedokážou, a protože nemají talent, ale mohou. Že jo? Vlastně, je to tak. Pokud se kousnou sami v sobě a začnou na něčem pracovat, mohou být mistři Evropy. Je to daleko důležitější, když se kousnou. Mm-hmm. Komu byste chtěl na té své dlouhé cestě, komu byste chtěl nejvíc poděkovat? Nejvíc poděkovat ty ovšem těm učitelům, kteří mě vlastně učili. Mm-hmm. Za těch 32 let jsem jich měl hodně a každému teda děkuju. Mm-hmm. Nebudeme tady jmenovat, aby jsme na někoho nezapomněli. Když jste byl v tom Japonsku, jak tam mluvíte? Umíte něco japonsky? Japonsky tak standardně, jenom to, co děláme na karate, jinak se japonsky samozřejmě vůbec nedomluvím. Mm-hmm. Tak řekněte něco japonsky, nějaký úder? Ne, domů arigato gozaimasta, jako děkuju. To je docela dlouhý děkuju. Teda. Je to dlouhý děkuju, ale nebudem to rozebírat. Dobře. Tak děkuju za předvedení japonštiny. Vy, když vlastně cvičíte ty děti i dospělé, vidíte na tom člověku, zda někam dojde? Vidíte to hned? Nebo... Vidím. Jo, a podle čeho to posuzujete? Dejme tomu těch 10-20 tréninků toho člověka jde vidět, že ta motorika se zlepšila už. Jenom vlastně díky stretchingu se zlepšil ten pohyb. A vlastně na tom karate to jde úplně jednoznačně vidět, i like uvidí třeba za 2 měsíce ten pokrok u toho cvičence. Mm-hmm. A ten cvičenec to cítí na sobě, cítí. Že jo? Mm-hmm. Říká, že to ty lidi cítí a my to vidíme. To je pravda. Já musím přiznat, že těch lekcí karate jsem za sebou měl nemoc, ale je pravda, že člověk se zpevnil. Člověku se především zpevnil postoj, to znamená, že se cítil jako pevnější v nohách a to tělo bylo takový, jako věděli ty svaly, kam patřej. Jo? To znamená, že věděli, co ty svaly mají dělat. Další otázka pro vás. Do kolika vy byste si představoval, že byste trénoval to karate? Vyhýbáte se tedy zranění tím, že neděláte full kontakty, neděláte další bojové sporty. Dokdy může trénovat karatista karate? Do konce života. Opravdu? Je to tak. Mm-hmm. To znamená, že počítáte s tím, že vám karate zároveň umožňuje tu vaši tělesknou schránku nějak udržovat v takovém pořádku, abyste to, co jste tady řekl, mohl dodržet. Jo? Je to mé přání. Je to přání, je to přání všech, co cvičíme karate. Mm-hmm. Cvičit co nejdéle. Přesně tak. Mm-hmm. Koho tam máte nejstaršího? Vy jste říkal 56. 56. To znamená, že kdybych já tam nastoupil k vám jako... Máte hned ocenění. Hej, ještě ne. Ani nic nezacvičím a hned dostanu cenu. Nejstarší voják v poli. Já vám moc a moc děkuji, že jste přišel k nám do televize, že jste vlastně nám dokázal, že u nás v našem Karlovarském kraji, tom nejkrásnějším kraji České republice, žijí takové osobnosti, kteří dosahují až těch nejvyšších met. Být mistrem Evropy, já vám přeji, abyste si to opravdu užíval. A apropo, další meta je co? Mistr světa? Je to tak. Teď jste to řekl tak jako odhodlaně, já bych vám to hrozně moc přál. Co pro to musíte udělat? No hlavně tu disciplínu mít a cvičit. A méně je více, takže cvičit správně. Cvičit správně. Mhm. Proto to Japonsko jste říkal, že je důležité. Když vidíte, že váš cvičenec cvičí špatně, jaký jste učitel? A to se ptám vlastně. Je třeba to opravit na začátku, ono se to hrozně špatně přeučuje. Dobře, počkejte, na to se vás neptám. Když tam přijdu a budu něco cvičit a už druhý, třetí měsíc to budu dělat blbě. Jste trenér řvoucí či tiše vysvětlují? Tak pozor. Právě přemýšlím. Jaký jste? To jo, podle podmínek. Aha, tak když vidíte, že jsem lempl a že bych měl navíc, tak budete řvát. No podle toho, jak se ke mně budete chovat, že jo? No já, jak vy jste mistr Evropy, já budu dělat... Ano, pane Fera. Tak jestli to potřebujete slyšet důrazněji, tak to slyšíte důrazněji. A jo, takhle. Hele, on by mohl být i politik. Nejen, že je mistr Evropy, ale mohl by být i politik. Musíte mě vnímat. Jasně, to je důležitý. Ne, si prostě dělám, asi kece, já si to budu cítit. Ano, přesně takhle to nefunguje. Fakt, jo? A jsou takový? Nejsou. Nejsou. Nejsou, je tam řád. Mm-hmm.
Kolik typujete, že budete mít děti teď pro další ročník? A jaká je ta fluktuace dětí? Odcházejí často? Kolik jich, tak dobře, přijmete jich třeba 20, ano. A kolik procentuálně, kolik jich odejde, že to nevydrží, že to nebaví? Dejme tomu tak 20%. Jo, tak to je slušný, já jsem čekal, že řeknete tak 80, že odejde. Jo. No snad ne. Snad ne. Naším hostem v MVTV byl František Fara. Co byste chtěl říct závěrem ke karate? Tyho, že je dobrý ho cvičit pravidelně. Mm-hmm. Že dvakrát týdně je akorát třeba jako na... To jsem myslel, že cvičí se častěji. Ale takhle, vy jako mistr Evropy, vy asi cvičíte víc než dvakrát týdně, no, ne? Každý den máme něco, no. Ale jo. Většinou cvičíme 5x až 6x týdně. Mm-hmm. Máme dvoufázovku třeba, pak máme občas 2 dny volná. Mm-hmm. Děkuju, že jste přišel. Děkuju za to, že jste skvěle reprezentoval náš Karlovarský kraj. Děkuji vám za to, že jste s vaším týmem mistrem Evropy. No a pevně věřím, že se zase u nás v MVTV uvidíme s tím dalším vaším úspěchem, anebo že nám přijedete sem k nám do studia MVTV prezentovat vaši cestu po Japonsku. Naším hostem byl František Fara. Partneři našeho vysílání jsou Petainer, Abidos, Iron Shield, Bezpečnost pro všechny, Železářství Vojík a také Vltava Labe Media, vydavatel deníku Vždy s aktuálními informacemi pro vás. Vaším hostitelem byl Míra Všetečka, doufám, že se příště na nás podíváte. No a Františku Farovi přeji mnoho úspěchů a samozřejmě mnoho dalších titulů a hlavně hodně dobrých následníků všech věkových kategorií. Mějte se hezky.